zadám si na sama, sam říká všechno platí, sam říká, bude to dopadne blíž k výstřelům. Už to pochopíte? Už to pochopíte? No. Má, měli jste zbraň. Tak teď jsem dal free kill všem. Je to tak. A proč jsem dal free kill? Tak jo. Vede kuči, vede, připoj se k nám, pojďme najít toho posledního. Hej, dal jsem free kill, halo. Nedal jsem jim free kill? Dal jsem free kill. Co? Měli bejte tam, na čáře, řekl si Simon, říká, všechno platí. Potom jsem se zahrál na Simona. Buddy joined your channel. No však jo. Nazdar. Hrada lolko. No a pak si řekl Simon, říká, bude to doplňovat. Číslo. Mrchod nám najít to posledné. Mám zaklínat tam.